Mám to uložený vůbec, ty splity? Asi jo. Teď už je to jedno. Takže to se uvidí, až se nám podaří fakt třeba nějaký run úplně bez smrti nebo něco takového. Za jak dlouho to bude a... Zase se nedá čekat, že to budeme tahat dolů pořád, jo? Někde bude nějaký minimum. Nějaký bezchybný čas, netuším. Když bychom třeba všechny bose zabili na poprvý. A neumřeli nikde po cestě, prostě když bychom to dali bez jediný smrti. Jestli by se to dalo dát za 2,5. Tady to máme prakticky hele jasný. Já ten první mezičas vždycky budu dělat jakoby s tím, že se rozhlídnu dvakrát v té chodbě. Vždycky bychom měli udělat okolo 5 vteřin náskok. Věřím tomu, že by se tam dalo vychytat RNG. Jakože jenom jednou, sorry. Že se na té chodbě rozhlídneš jenom jednou. Ale bylo by to asi docela těžký a asi nemám tu potřebu to takhle mega tryhardit, protože pak tam máš ještě RNG ve třetím kole, že jo. Takže 5 vteřin v prvním mezičase jsem spokojený, druhý bude prakticky stejný. A třetí mezičas si myslím, že ho jsme schopni taky ještě navýšit. Protože on v tom třetím mezičase podle mě to docela přeháněl. Jenom to bude asi stát nějaký opakování. Protože jednoduše prostě to musíme vychytat, no. Ale líbí se mi tahle hra, fakt jako musím říct. Já jsem jich dneska zkoušel víc. Ale ty ostatní mě nebavily a tak to ani jako nebylo na speedrun vhodný. Ale tohle mě baví. Takže kdo ví, třeba bychom zase příští stream nebo tak něco mohli začít Dark Souls 2 a dát si jeden rychlejší průchodek, speedrunek. Konec konců už je to fakt rychlejší a rychlejší, že jo. Zabere nám to 3 hoďky, takže... To je takový intro pro stream, ten speedrun, co? Pak můžeme začít dělat nějakou práci tady konečně. Nefměj fe. Neposrat to, už se blíží konec. Tak kdyby byl třeba Manekin nebo něco takového. Manekin? Znáte? Brzo bude konec. Tohle je asi docela zdržení, si myslím. Už se otočím jenom jednou. To je blbý, no. Jsem asi prošvih.
Wow. Wow, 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 wow. Tak co na to? Co vy na to? Co na to říkáte? Náš světový rekord číslo 10.